Dobré ráno, agente. Jako každý den tu pro vás máme několik úkolů, které je potřeba splnit. Klient XY, jehož telefonní číslo právě vidíte na svém displeji, si objednal služby u jednoho z našich partnerů. Vaším úkolem je ho kontaktovat a potvrdit jeho přítomnost na místě setkání. Následně musíte vyrazit propojit síť hlavního rozvodu. Až toto uděláte, musíte najít vysunutý výslam, kde propojíte klientem požadované služby. Poté se setkáte s klientem na smluvené lokaci, kde musíte vyhodnotit nejlepší možné řešení propojení vedení a zásuvky. Následně se jako vždy napojíte na rozvaděč a propojíte vedení vnitřními rozvody zakončené zásuvkou až do místa, kam klient potřebuje. Nainstalujete potřebné zařízení, nastavíte Wi-Fi a celou službu klientovi předvedete. Mějte na paměti, že tento úkol je pro celou naši společnost velmi důležitý. Vyžaduje profesionální vystupování a chirurgickou přesnost. Až svůj úkol dokončíte, jděte zpátky do svého vozu, kde pro vás ve vašem telefonu budeme mít další pokyny. Tato zpráva se za 5 sekund zničí. I když nejste zrovna Ethan Hunt, do našeho týmu rozhodně zapadnete. Staňte se také agentem stabilního rychlého internetu a pojďte s námi budovat největší telekomunikační síť v České republice.